Na klidném okraji města, schovaný mezi stromy, stojí Treehouse u mravence. Kouzelné místo v lese, kde můžete na chvíli vypnout, ať už jako pár nebo celá rodina. Místo pro ty, kdo chtějí utéct civilizaci a nadechnout se klidu. Zbalte si pár švestek a vyrazte do areálu u mravence v Brně Řečkovicích. Tady vás nečekají žádné povinnosti, jen ticho, příroda a klid. Ráno vás probudí zpěv ptáků a první sluneční paprsky. A přes den pohoda v postýlce, dlouhé večery na terase, pohádky u ohně, buřty na prutu, pozorování zvěře u krmelce, zkrátka lesní idylka. Domeček ve výšce 4 metrů nad zemí pohodlně ubytuje až 4 osoby. Byl postavený s respektem k přírodě a důrazem na každý detail. Uvnitř najdete všechno, co ke krásnému pobytu potřebujete. Teplo, pohodlí a nerušený klid. Tady nic neruší, jen vy, les a ten zvláštní, hezký pocit, že právě tady jste měli být. Na terase si můžete vychutnat snídani, v měkké posteli si dát kávu a jen tak pozorovat, jak si stromy tiše povídají ve větru. Přes den klidně můžete prozkoumávat krásy okolních lesů, projít si naučnou stezku nebo si zahrát na lesního detektiva. Věřte, že zde zažijete úplně jiný svět. Treehouse u mravence prostě není klasické ubytování. Je to zážitek. Pro páry, pro samotáře, pro všechny, kdo hledají klid, romantiku a návrat k přírodě. Ať už přijedete na víkend nebo na celý týden, z tohohle místa si odvezete víc než jen pár hezkých fotek. Odvezete si klid, čistou hlavu a možná i kousek sebe, který jste ve zhonu každodenního života zapomněli. To je Treehouse u mravence. Místo, kde stromy šeptají příběhy a vy můžete naslouchat.